Firma Alice Food se v rámci sociálních projektů rozhodla rozvíjet své obchodní aktivity veřejně prospěšným směrem. Převládající současný trend zdravé výživy a životního stylu založeného na kvalitních potravinách a produktech jasně určil směr, kterým se projekt ubírá. Do popředí se tak dostává problematika lehkého občerstvení. Snacku, který musí zdravým způsobem nahradit smažené pochutiny, sladkosti a výrobky z dochucovatly. Díky novému specializovanému provozu, který byl financován z prostředků evropských fondů, mohlo být vytvořeno 12 pracovních míst pro osoby ohrožené sociálním vyloučením, které v rámci provozu pracují na přípravě zeleniny nebo přímo na výrobní lince určené k sušení a balení chipsů. Dobrý den, jmenuji se Pavel Bobrovský a jsem rád, že jsme v tomto projektu dokázali spojit příjemné s užitečným. Výrobou zdravých produktů zároveň nabízíme práci osobám znevýhodněných na trhu práce. Zeleninové chipsy Alice Food skvěle chutnají a navíc každým zakoupeným sáčkem pomáháme lidem, kteří pomoc skutečně potřebují. Tento projekt byl realizován za přispění pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha pol růstu České republiky.